Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa a dneska tady máme další balík. A tady je se mnou Tomáš. Čau. A jdeme otvírat. Měla by tam být Nintendo 64, takže uvidíme, co všechno k ní bude. Doufám, že to nepoškodíš, protože jinak budu nasranej. Jo, to bylo rychlý. Yes, je to tam. Ovladač. Máš tady. Počkej, pojď na ten ovladač, kámo. Zajímavý. Jo? Aby fungoval ta páčka, vypadá nějaká divně. No právě. Nevím, jestli to tak zrovna má být, takhle uvolnění, ale... No. To jako ovladače budu muset dokoupit asi pak, no. Taková ta věc, co se zapojí do zásuvky. Taky velice zajímavý. A... tohle je falešný kabel do toho. Bohužel to asi originálka nebude, protože tady nikdy No, to poznáš podle té kvality. No, podle kvality poznáš, že to originálka nebude, ale pokud bude fungovat, tak si stěžovat nebudu. A teďka ukáž tu konzoli samotnou, no. Jo, Je zabalená fakt dobře. zapálili. Je zabalená fakt dobře, no. Právě. Taková malička ta Vypadá svídnička. docela dobře. Ale on se pak ještě prodával takový ten vylepšený, abys tam mohl mít více ramky. Kamo, tohle to je dobrý zapínání. Okay. Docela to jde sluha, ne? Právě, ale jako jo, funguje to, ale... No, každopádně my to jdeme vyzkusit, ale hry mi k tomu nedali. To je nějaký jo, je celkem je to čistý. Až tady to pak musím ještě mačku vyčistit, no, ale jinak je celkem dobrá, takže jo. Jdeme ji vyzkoušet, tady vidíte Nintendo 64. Vyrobeno v Japonsku, to je sice hezký, jo, tady vidím, 96. Já jsem tak nějak viděl, že to je z roku 96. Já budu ten, co ji zapne jako první. Neměla by se zapnout. Neměla by se ta konzole zapnout.